Byl to pátek 17. listopadu 89, jsem vzal svoji kabelu, protože stejně jako moji sourozenci jsme dojížděli do Prahy z malé vesničky na Vysočině. Šel jsem na Albertov a zažil jsem celou tu demonstraci, která tam byla. Byla to obrovská naděje, obrovská úleva a překvapení, pro mě překvapení, co se tam odehrávalo, a když se ten průvod vydal směrem na Vyšehrad, tak já jsem se zbavil a odešel jsem na autobus a odjel jsem na Vysočinu. No a pak jsem se díky svému kamarádovi Řezníčkovi, dneska poměrně známému dokumentaristovi, autorovi krátký filmu, ocitnul ve neformální, nebyla to ta parlamentní studentské vyšetřovací komise 17. listopadu. Potkal jsem se s několika desítkami lidí, kteří studentů, hlavně kteří přímo ty události na Národní třídě zažili. Měl jsem možnost zhlédnout doslova několik hodin různých záběrů. Přiznám se, že do dneška některé z nich zveřejněny nebyly. Byly to z různých bezpečnostních kamer, byly to zřejmě z cizích televizí. A vzpomínám si, byl tam také záběr, který jsme tehdy chtěli, aby Československá televize odvysílala. Bylo to sice, když policista s tím bílým obuškem pobízel matku s malinkým chlapečkem, tak byl 3 lety, aby nastoupila po takovém molu do Antona, a i to malé, ten malý chlapeček vycítil tu atmosféru toho násilí a toho zla. A tou ručičkou začal toho policajta mlátit. Tehdy nám bylo řečeno, že pokud by Československá televize toto odvysílala, takže by prostě řada komunistů možná byla linčována za to, co v předchozích desítkách let dělali.